Ahoj, já jsem Plárkáč, vítejte u 11. dílu našeho Java tutoriálu. Dneska se vrhneme na metody, vytvoříme si vlastní, která nám vypíše něco do konzole. Bude to jenom hrozně jednoduchý, ale snad pochopíte na tom, jak se vytvářejí a jak se pak volají. Co to teda metoda je? Metoda je část programů, lepší to bude asi na příkladě. Máme nějaký program, kde vykonáváme třeba jednu činnost několikrát. Místo toho, aby jsme tam ten stejný algoritmus psali víckrát, aby jsme to prostě jenom klasicky CtrlC, CtrlV, tak na to můžeme použít metodu. To znamená, teď už se nebudeme pohybovat v tom bloku toho public static void main, ale vylezeme z něj úplně ven, to znamená, budeme se pohybovat v tomhle z tom bloku jenom. Tady dáme několikrát Enter, formátování je na vás a vytvoříme si teda tu metodu. Takže napíšeme public static void a teď název té naší metody. Já to nazvu jako pozdrav, kulatý závorky, složený, Enter. A máme naši základní metodu hotovou. Tadle zatím teda nedělá nic. My si tu teda jenom jednoduše dopíšeme system out print ln. Něco si tu napíšeme, třeba ahoj. Tak, středník. Jak vidíte, není tady na tom nic jiného, než co by bylo, co jsme tady používali v tom main. Klasicky ty jiné metody nebo ty další metody jsou jenom rozdělení nějak toho programu na jednotlivé bloky. Ale pořád se všechno bude dít v té main, prozatím. To znamená, já teď, když bych zavolal tu metodu tady, rovnou teda si ukážeme, jak se ty metody volají, jednoduše napíšeme jenom název té metody, pozdrav, a složený závorky a středník. Není na tom nic složitýho. Takže takhle se volají ty metody. A co nám to teda udělá? Zapne se program. Tady na začátku máme jenom komentář. A pak máme tu metodu pozdrav. Voláme teda ji. Přepne se to teda do tohle z toho bloku. Tady je příklad system out print ln. To znamená, zavolá se v podstatě ta metoda println, která vypíše na konzoli ahoj. Vrátí se to zpátky, protože dál už tady nic v té metodě nemáme, to znamená, metoda se ukončí. Vrátí se to zpátky do té metody main. A jde to na další řádky. Tady už máme system exit a metoda system exit teda ukončuje už ten program. Tím jsme teda program ukončili a jediné, co nám to udělalo, že nám to něco vypíše. Ukážeme si to. OK. A vypsalo nám to ahoj. V tom těle může být opět cokoliv. Může tam být použití to cyklu, jakýkoliv algoritmus de facto. To, co zrovna potřebujete. A nejlepší je, když nějakou akci děláte víckrát, tak prostě si to rozdělit takhle do té metody, tak aby to tam nebylo duplicitní. Takže jo, tohle by bylo úvod k metodám. Příště si to trošku rozšíříme. Řekneme si, co některé ty klíčové slovo už znamenají a něco si tam i přihodíme. Takže jo, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud nemáte odběr, dejte odběr a zase u dalšího videa. Ahoj.